Čau lidi, já vás vítám z Tajska a dneska se podíváme na to, jak je to s focením na GoPro, specificky GoPro 10 a jaké jsou vlastně nejlepší nastavení a nějaké tipy a triky, které můžete použít, abyste fotili fotky, jako jsou tady tyhle. Takže začněme tím, že si kameru zapneme a vlastně první věc, kterou vidíte, vás to okamžitě vezme na video. A co chcete udělat, je přijet směrem doleva a dostanete se vlastně do nastavení fotek. Vlastně na tomhle obrazovce můžete vidět, že tam máte několik různých možností. To jsou možnosti, které vy se sami můžete později změnit a upravit a je to vlastně na vás, co vy si tam dáte. Takže začněme tím, že klikneme na tlačítko foto a tady tuhle tušku po pravé straně a to nás vlastně dostane do toho nastavení, kde my najdeme všechno. Takže, jak vidíte, máme tady možnost lens, máme tady wide, linear a narrow. Já to vždycky nechávám na wide a to je taky z důvodu toho, že já fotím na format RAW, což vlastně můžete vidět tady v druhém tlačítku output, na něho klikneme. A vlastně, když to máte na nastavení RAW, tak vy tam nemáte možnost žádného jiného z toho objektivu. A máte tam jenom možnosti wide, tedy ten široký. Každopádně pokud vy chcete měnit ty objektivy, tak to budete muset dát na format JPEG nebo jiných startovacích možností. Máte tady teda JPEG, HDR, což je možnost, kdy kamera vyfotí několik fotek vlastně v různém nastavení a složí ty fotky dohromady. Něco jako na iPhoneu. Takže když máte vlastně tmavé popředí a strašně světlé pozadí, tak vám tu fotku poschádá dohromady a máte ji pěkně vyváženou. Každopádně u tohle nastavení se musíte ujistit, že s kamerou nehýbete, protože jinak to může vypadat opravdu uměle. Já tady tohle nastavení samozřejmě používám. A pak tady máme super foto a to vlastně necháváte GoPro veškerou kontrolu. A to GoPro vlastně si samo rozhodne, co je podle něj nejlepší nastavení pro danou situaci. Takže pojďme se vrátit do nastavení. Tady máme Scheduled Capture. Tohle nastavení je například, když vy řekněme, chcete fotit východ slunce, ale nechce se vám stávat a chcete zachytit fotku toho sunrise. Co vy můžete potom udělat, je, že to tady zapnete a nastavíte si, v kolik hodin vlastně chcete, aby ta kamera vyfotila fotku. Znovu nastavení, které já jsem nikdy nepoužil, já si na ten východ slunce raději sám přivstanu a budu mít plnou kontrolu nad tím, co vlastně ta kamera fotí. Timer, tenhle je perfektní například pro selfiečka. Máte tady možnost 3 nebo 10 sekund. Dále zoom. Vy vlastně můžete zoomnout podle toho, jak vy chcete. Každopádně je to něco, co bych nedoporučoval, protože se jedná o digitální zoom a to znamená, že čím více vy zoomnete, tím víc vám to zhorší kvalitu té fotky. Takže pokud vy chcete to nějak chcete upravit, jak ta fotka je ohříznutá, raději tohle to udějte během toho, jak upravíte fotku, než rovnou v té kameře. No a pak se dostáváme do nastavení ProTune. Máme tady shutter, ten já většinou nechám na autu, jediné kdy to měním je, když například fotím opravdu rychlou akci a chci, aby to ten moment fakt zmrazilo. Ale jinak vy tady máte na možnost pár nastavení, případně pojďme to vrátit do auto. EV comp, to je například, když celá ta scéna je opravdu přesvětlená, tak můžete například vlastně ubrat, dát to na třeba minus 0,5, anebo naopak, když je ta kompozice moc tmavá, můžete tomu trošku přidat. Po většinu situací já to nechám na 0 nebo minus 0,5. White balance pro většinu lidí bude fungovat, když to necháte na auto. To je nastavení, které já jsem dlouho používal. Akorát v poslední době jsem si zvykl hodně používat vlastně nastavení 5500, což funguje pro většinu situací. Dále ISO minimum, nechám to na 100. ISO maximum. Nedával bych to nikdy víc než na 400, leda, že opravdu potřebujete, tak možná nějakých 800, ale čím větší ISO, tak to jde opravdu už znát. Ten šum je tam už opravdu viditelný. Sharpness, znovu nechávám to na low, přidám případně během upravování fotky podle potřeby. Dále zde máme color, neboli barvu. Tady máte na možnost z tří možností, buď dáte vibrant, což vám hodí vyloženě takové ty GoPro barvy, nebo tady máte natural, což já osobně používám. A nebo máte flat, což je úplně odbarvená fotka, ale zároveň vám to dá největší flexibilitu, co se týče upravování fotek. Každopádně pro mě upřímně fungovalo nejvíce asi ta natural.
No a pak dole máme ty shortcuts, to je to, co já jsem vlastně zmiňoval. Když máte tu úvodní obrazovku, tak tam máte ty zkratky, které vy si můžete nastavit podle toho, co vy tam chcete mít. No a tohle by mělo všechno. Jak vidíte, je to úplně jednoduché, strašně jednoduché nastavení a upřímně to je důvod, proč já jsem si v poslední době hodně oblíbil GoPro fotit. Zkuste to nastavení nebo si s tím trošku pohrajte, uvidíte, co bude fungovat nejvíce pro vás. Pokud jsem něco zapomněl, určitě mi dejte vědět do komentáře a podílte se s ostatními, klikněte na tlačítko odebírat a my se uvidíme u dalšího dílu.